Dobrý den, jmenuji se Pavel Souhrada a jsem dlouholetým starostou městyse Bernartice. Městysi Bernartici patří ještě 8 vesniček a celé naše území je zasazené v severní části Jihočeského kraje a je to krásné území, které každému musí přivést k srdci. Naše putování začneme v Jestřebici. Je to malá poklidná vesnička, která se vyznačuje zajímavým místem, kterému se říká Na Kupě a kde donedávna stávala rozhledna. Ta musela být z důvodu špatného technického stavu zbořena, ale jistě zde brzy vyroste zcela nová. Známá je i kaplička na návsi, v jejíž blízkosti se každoročně na svatou Annu konají zábavy v parku. Dalším zajímavým místem je kaple svaté Rozálie, která se nachází v polích mezi Bernarticemi a Borovanami. Je památkou vděku za ochranu před morem. Je to tiché místo, kde vnímavé osoby poznají sílu a klid. Je zde i studánka se zázračnou vodou, která uzdravuje nemocné. Dalším poklidným místem je vesnička Rakov. Její historie sahá do 14. století. Koneckonců jako většina vesnic v okolí. Dříve patřila rytířům i jezuitům i milevskému klášteru. Na návsi stojí kaplička zasvěcená Andělu Strážnému a vedle ní malá hasičárna. Rakov je dnes malé klidné místečko snad s nejmenším počtem trvale žijících obyvatel na Bernarticku. Poblíž obce Rakov bychom našli dvůr Leveč. Jehož historie sahá do 13. století a je patrně nejstarším osídleným místem v regionu. Prošel proměnou od šlechtické osady přes hospodářský dvůr až po zemědělské družstvo. Dnes znovu ožívá díky soukromé iniciativě vlastníka pana Libora Fábera. Svatkovice, další poklidná vesnička. Známá pověstí, která se váže k místní kapličce, jenž je zasvěcená panence Marii Sepekovské, a kde kolomazník, který šel o pouti prodávat kolomaz do Svatkovic, se zastavil, zřejmě se mu chtělo na záchod, tak zašel za kapličku a v kapličce se najednou sám od sebe začal hýbat obraz panenky Marie Sepekovské. Kolomazník se zděsil, co provedl, a utíkal do vsi všem to oznámit a od té doby byla kaplička poutním místem. Bylinka. Jedna z malých vesniček s velkou dávkou klidu. Název obce kdysi znamenal průzračný potok. Uprostřed obce stojí kaplička svatého Jana Nepomuckého. Kolem se rozprostírá krásná krajina a nádherný rozhled do ní. Bojenice, jedna z větších vesniček. Na návsi dominuje rybník, který střeží místní vodník. Malá hasičárna, kaplička zasvěcená panence Marii a lidé, kteří drží při sobě. To jsou Bojenice. Vesnička jako Spohlednice. Je též známa svým významným rodákem Janem Slámou, který byl velkým zastáncem československého přátelství a porozumění. Kolišov je jedna z menších vesniček, která je známá především tím, že v místní kapličce není zvon, ale disk z německého obrněného transportéru. Pozůstatek z druhé světové války je tak dokonalý, že zcela nahradí zvuk zvonu. Dodnes je Kolišov místem, kde se žije s pokorou a péčí o společný prostor. Ráb je samota ležící nedaleko Kolišova. Je to malá, ale malebná část Bernartic. Stojí zde drobná, malá kaplička, která dotváří atmosféru místa. Ráb má hodně blízko k přírodě i k tradici. Ač skromný rozlohou, tak jeho duch je součástí bernartického celku. Srlín je jedna z větších vesniček Bernarticka. Srlín je vesnice s jednoduchou krásou. Náves zdobí kaple svatého Václava a okolní příroda zve k procházkám i stišení. Bohužel zde chátrá zámek, který byl jedním z hospodářských center panství Bechyně. Patřila k němu i kovárna a konírna. Byl vlastně centrum veškerého hospodářského dění. Zběšice jsou malou, ale hrdou vesnicí. Kaplička v centru prošla pečlivou rekonstrukcí, stejně jako mnohé další domy. Je vidět, že lidé zde mají ke svému domovu skutečný vztah. Na cestě do Zběšic se také můžete zastavit u mystického a pověstmi opředeného místa. Boží muka svatého Huberta jsou zároveň i nejvyšším bodem Bernarticka. Bernartice nyní žijí svou současnost. Bydlí zde bezmála
1 000 obyvatel. Bernartice disponují veškerým vybavením, které moderní obec potřebuje, počínaje zdravotním střediskem, školou, poštou, zázemím pro sportování i volný čas. Základní škola v Bernarticích vznikla v 18. století. Postupně se rozrůstala a modernizovala. Dnes v ní žáci najdou nejen výuku, ale i prostor pro tvořivost a sport. Budova radnice patří k nejvýraznějším dominantám náměstí. Tradičně se zde spravují místní záležitosti obce. Srdcem Bernartic je náměstí s kostelem svatého Martina, který připomíná hluboké kořeny víry a tradice místních. Patří k nejvýraznějším a nejstarším architektonickým památkám v Bernarticích. Jeho vznik je datován do poloviny 12. století. V 17. století na území jižních Čech přišla morová epidemie, která se nevyhla ani Bernarticím. Tuto tragédii zde dodnes připomíná morový sloup. Na konci 18. století pak Bernartice zasáhl ničivý požár, který se rozšířil i do kostelní věže a měl takovou sílu, že roztavil i původní kostelní zvon z 12. století. Z jeho fragmentů byl později odlit zvon nový, jenž byl za druhé světové války rozstaven pro vojenské potřeby německé okupační armády. V Bernarticích se narodilo několik slavných rodáků. Příkladem lze uvést paní doktorku Vlastu Kálovou Dilotyovou. Úspěšně jako první lékařka působila v arabském světě. Proslavila se také například literárním zpracováním knihy Přes Bospor k Tigridu. Bohužel na konci druhé světové války přišla o celou svou rodinu. Bernartice jsou místem s bohatou historií i současností. Poprvé se zmiňují v roce 1251, kdy od té doby prošly mnohými vlastníky i velkými změnami. Zajímavá je i tragická minulost spojená s válečnými léty, především s rokem 1942 a 1945. V roce 1942 totiž Bernarticům hrozil za ukrývání parašutistů osud Lidic a jen díky šťastné náhodě je nepotkal stejný osud. V roce 1945 na již samotném konci války došlo v Bernarticích k velkému masakru, kdy ustupující německá vojska zde postřílela celkem 23 lidí, místních i lidí z vojenského oddílu Bernard, který přišel Bernarticům na pomoc. Děkuji vám, že jste se se mnou vydali na cestu po Bernarticku a našem blízkém okolí. Každá naše vesnička má své kouzlo, každý kout našeho kraje má své kouzlo, každý kámen, který zde je, má svou historii. Prošli zde období hojnosti i období strachu a smrti. Toto území vám musí přirost k srdci a já jsem rád, že jsem starostou města se Bernartice, pod které patří ty vesničky, o kterých jsem vám vyprávěl. A Bernartice a Bernarticko se těší na vaši návštěvu. Přijďte se k nám podívat, Bernartice jsou krásné a konec konců celé jižní Čechy jsou nádherné. Přijďte, nebudete litovat.